A už tam nechce být, už letí dolů. Tohle je Dany. Vidíš, už tahá za... Už tahá za levou, jak jsem jí řekl. Tak konečně na to přišla. Ona fakt přistane no. Tady, ty. A to víš, jo. To musí dát. A Felix je tamhle. Tak, Terko, výborně. To, tak, přitáhni si to. Výborný, výborný, Terko. Přitáhni si to. No vidíš, že to jde kurva na ty nohy, ne? Mám to! Kde je Felix? Tamhle. Nahoru. On jde tam, ne.